Čas lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jdeme hezky MCčko, Hypixel Skyblock. Teď jsem si piknul 5 questíků. A jdeme si dát powder mining. Tak, warp, crystal nucleus. Pak máme rubíky, tady tristy. My půjdeme majit tam, úplně dole. Ještě si ho zkontrolujeme, co je za den. Den je 13, takže si pikneme tady česty. Vezmeme jinou lobby, která bude mít míně dní. Když jsme rovnou tady, tak pikneme ještě questíček. Spravíme si mining robu. Easy quest. Tak jo. Zpátky do CNK, kolikátej den, 6. dobrý, takže tady se bude dotmajnit, tak. Ten pounder minit. Tak uvidíme. No, měl bych tady mít ještě dvě ty. Tyhle ty nusné věci. Uvidíme. Schválně. Teď mám kolik poundru? 105 na 25, což by dělalo, že jak budu mít třeba na dalších pár upgradeů. Potřebuji 500 a tady je mě to jedno. Nevím, co teď chci vylepšit. Měl bych tady tyhle tři na full. Vlastně bude teď on puštěný tady. Takže si dáme za 20 minut powder mining info a něco vylepšíme. Za půl hodinu nic moc, nevadí, lepší než nic. Jdeme si vylepšit něco o 150. Už jenom jedno vylepšení, hodně jsem dostal teď toho poudru. Nevím, co chci. To fortune, anebo víc poudru, anebo víc bloků, kolik to mám, 70. Dáme moula. A nevím, pokračovat dál, aby jsme teď víc těžili a těžili. Dal jsem víc jak 4000 bloků za tu půl hodinu. Tak schválně, jak dlouho mě bude trvat tady dát 3000 bloků.
Tak, to bude dlouhý. Si pustíme hudbu, guys. Tak, Nefex. Ne. Nefex. Tak, ale na to. Sakra, že se chce spat. Slippery surface, a heart attack. Přetěžíte nějaký zvýšený hardstone, dokud se ho nespavne před ksichtem. Bednička tu otevřete a doufáte to nejlepší. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it, and I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
To bych spíš potřeboval. Tak chytit. Dobrý čas. Voila. A z něj... Mining Festival, abych získal konečně tu skurvenou... Gauntletu. Glove, nevím jak to je, Gauntlet, ne? Power. A mohl jsem hezky jet. To svoje. Krá, Arťas. Dáme si hlášení, až budu mít vyjebanej drill, protože teďko no... Stejně nebluvím, jsem rozpojený z toho. Tak já jdu na to. Akra 2500 bloků vykopu a jsem zpátky. Je, takže jo, za dalších pár minut máme z obou, nebo z jamu máme 99 000 za těch pár minut, což jako dneska nevím, proč jsem unavený jak prase. A z Mifrilu máme 72 litrů, což je dobrý. Jsme si tady dostali ještě po pár kousků, máme zmrdaný drill. Ale co je hlavní, tak jsme dostali vajíčka. My si drilly zase nabijem, vylíhlo se nám common Armadildo. S warpnem do Crystal Nucleiru, aby jsme se koukli, jestli vůbec máme na nějaký Diamond upgrade. Máme 1400, bro bych 1700 nevadí. Tak. Tohle nečí. Nic, vedneme damage. To už nemám, nechci. Asi diamond. OK, tak to jsme utratili, goldu máme 850, takže to bude moc taky vzít. Ti co, tak tady pick up nám další questík. Tak, pick up nám si nějaký vajíčka. Tak. Blue Eggy máme 8, 80, 13, 30. Chtěl bych všechny omelety nejlíp. Tu základní už mám, tu mám ve svém Mithril Drillu. Takže jsem happy, jak dva gripy. Tak tohle z toho hodíme zpátky. Jo, ještě se kouknu teda na to. Here, jo, už jsem to málo spadl. A co můžu nebo nemůžu, doufám, že tam bude, že budu mít těch dost na, jak se tomu nedává. Brachu, jak se tomu nedává, no. To 800, tam mám 150, dobrý. Tady dostanu ještě větší mining speed. A dokonce jsem si odemkl další level tím, super. Já ještě tady pokradem Titan někomu. Tak. Koukneme se, kolik můžeme udělat. Nechci krystal, chci Enchanted Mithril. Tak. 84, což je nic moc, ale jelikož jsme tady netěžili, tak je to lepší než drátem do oka. Když zkoukneme, jo, máme dobrý.
3. Čtyři, potřeboval bych 16, na to bych mohl dát další, což nevadí. Tak. Dám hold craftit. Forge it. Další mithril plate. Kouknem, co potřeba na gold plate. Glass jewels. Nevím, kolik jich mám. Kouknem na to. Ui. TV glass sight. Nemám ani jeden. Nevadí. Teoreticky pro mě je nejlepší do tohle a witch masku. Co to? New Year's Celebration. Nechtěl jsem něco v tom? Nechtěl. Takže když budeme mít New Year's Celebration, tak si vezme ještě ten. Jak se tomu nedává? Cake? A tady jsem chtěl witch masku, kterou si nemám, tak kam jsem jebal. Ne. Here. Vidíme si witch masku a toto. Mám největší fortune. Looting. Fortune. A mně potom stačí vlastně... Nevím, co dělá tady ten. Je tohle. No, pak takhle stačí prakticky být jenom uprostřed. Bam. Když jsem nechtěl být uprostřed, tak budu stát někde tady. A dělat jenom pravý myšítko. Jo, a takhle to sfarmit všechno a čekat, než budu mít dostatek. Why are you so slow? No, ty pečici si zabijou jednoho a tady takhle střílím. Chudáci. Tak, necháme bejt. Kdyby se mě hodil zase, než ne. Tak to tady takhle pobijem o ten pryč. Jo, díky za sledování. Jsme dostali jenom jeden, ale což. Ještě bychom teda mohli se kouknout na to. Century cake, year cake. Tu masku si spíš dám tady. Tu masku spíš schovám tady, witch masku. Teď nemusím přemýšlet, kde ju mám. Co mám tady za to, o tato. Bosky pusíc. Tady ten už bude nejhůř a zelený. Vyhraš jde, nevím, budeš se teď ještě do kůda, vydej ty chvíli. V pohodě a budu tam. Sup Jerry. Dík. Říkám, že dík. Dík. Mráku, ne. Here. Mám tady někde ten gift kompas? Nemám, že? Se ještě rychle vrátím pro gift kompas. Snad. Gift kompas. Teď se to celé to drží, paďary. iPhone, tak my dřív pobereme bez toho, nevím, jestli tady v tom bráku se mi zdá, že nejsou nikdy. Tady, čau Jerry.
Kde mám Rangery? Ani nebyl. Jerry. Nezebral. Tak, pak jsou tady za barákama. Tady zebral podle mě. Pak jsou tady na střechách. Tady nic. Tady nic. Tady nic nevidím taky. Jsem viděl jednoho, tak jsme si ho vzali. Nic. Nic nevidím, to nic nevidím, tak. Tady bývá za barákem se nic dá, ne? S velkým ptákem, očividně ne. Tady. Já tady. Tady. To bylo šest ještě. Jo, tady nahoře. Tady nahoře. Tady dole. Tak bílých, a co, ale dáme nahoře. Per. Dvástvám. Tohle mám určitě, takže nahoře někde. Easy. Largery, dej mi to, neser. Se budeme jak svině. Co bychom mohli udělat za pisovinu, tak je toto. Tak. Kde mám to? Tady. To si nechám. I one man. No. Is he any I one man? He is any I one man. Hello, Mr. I one. No, you're not I one man. Sorry. Sorry for bothering you. You I one man. Open so many gifts. Just open gift. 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 This player can try. Open gift. If you open gift, you will win. You will win a gift, another gift. May I give you a gift? May I give you a gift? No, nechci se mi tady klikat, ale 2 3 taky, jo, takže dostaneš tak zelených. Au. Z toho bude zvířet to vadě, nebo ucha. Na, Iron Man. Level 56, ty si ti bude hodit, aspoň něco dostaneš navíc.
Na, ni, no, no, no. Co do mě lezeš, vole? Mě obdarovávám Ironmana. Železný muž, železný muž, železný muž, železný muž, železný muž. Ještě. Come on, Krampus helmet. Snowpeta nebo Krampus helmet, nic jiného nechci. Get the fuck out. Come on, samuraji. Don't open and don't make me sad. Bottle of Jerry, nice. Pojď něco. Bad opener. Tak, vezmu si ještě tady tu věcičku, tím jsem natáhl až na moc. Piče! Nik. Lezu zas. Bubla. Další HPčka. Jep tam. Jsem dostal. Lak. Chci mít to rytíky. Nope. Další toto, spousta tohoto, toho se bude hodit, tohle bude zase zabírat místo s tím druhým. Nope, nope, here, šup, šup. Šup. Routing, scavenger, luck, boom sem, nebo něco sem. Další golden. Gift, ani jsem to už nepostřehl kdysi dávno. Ale půl míče, aspoň něco. Aspoň něco dneska, nějaký coiny, takže jo, díky za sledování tohle příšerně dlouhovýho videa a uvidíme se někde příště, zatím čuuu.